Čus, Švrika, a dneska už Švrika z dalších Lucky Bloků společně s Vitou. Čau, ahoj. Vito, máš rád mekáč? Miluju mekáč. Jako minule jsem se tě ptal právě na tu Coca-Colu, tak prostě dneska bude mít mekáčový Lucky Bloky. Ježíš, kámo, miluju mekáč, abych si tak dal mekáč, kámo. Já bych si ho taky dal, kámo, ale k nám nikdo nic nedováží, a to je to největší depresum. Ne, taky ne, prostě kluk z Vysočiny, to jo, tady máme maximálně tak pizzu z rohu, to jo, maximálně no, tak. Jo, to je jediný, pizza, maximálně, ale aspoň na tom nejsem tak špatně, teda jako, no, aspoň to máme s Vitou stejný, no prostě parádička, jsem na tom aspoň takhle rád. Ale jako fakt, jako mekáč bych si fakt reálně dal, jako dlouho jsem žádný neměl u nás v okruhu, v žádném tom okresu žádný mekáč není, takže to je fakt úžasný. No, takže aspoň nějak si můžeme užít dneska ty, jako ty Lucky Bloky, nějaký mekáč si dneska můžeme užít díky tomu takhle. A jinak Vito, klikni si tam teda na tu cedulku, nebo na ten button a ten vlevo, myslím, že jo, jo, ten vlevo. Jo, jsem tady. Nice. Ahoj, jsem vedle paráda. Tebe. Jo, já teda koukám, že do Česky a tam nic není, takže to je úžasný, nevím, proč tam teda je. Ale nevadí, nicméně, dneska teda máme teda krásně McDonaldový Lucky Bloky a budou nám tam padat samozřejmě cheeseburgery, hamburgery, všechno možný. Můžeme se tím pádem lat se vším fláknout a prosím ještě mi na začátek řekni, co máš nejradši, prosím tě, z mekáče? Kámo, Big Mac a jahodový shake prostě, to je život, reálně, nic jinýho. Já nevím, jak chci říkat, ale já jediný, co tam jde, jsou ty nuggetky, takže... Já, to je třeba zrovna nechutné, kámo. A škoda, boha, to miluju. Nejlepší. No, nevadí, takže bude to s toho Big Mac a McDonaldový nuggetky, no to bude krása. Takže jdem se toho vrhnout, vy to, hoďte lidi like, když jste další Lucky Bloky, chtějí ho přes 800 like, bude to paráda, jdem se toho vrhnout, jdem na to, vy to. OK, let's go. Nevím, když že by teda v mekáč, dělaj si srandu, to si fakt dělaj srandu, ne, že instantě dostaneš nejlepší meč na začátek, to ne. Já dostanu pitomý dřevo, no to je fakt úžasný, že jsem, kdo by tam byl čekat? Já říkám nejlepší meč, úžasný. Hele, radši si tam ještě nahoře hoď spawn point, protože mi to instantně hodilo dál. Mám to. Kámo! A já jsem dostal bulku, běž, no si nahoděl, že to je Big Macovej. Jo, ne, to je chicken burgerovej. Jej. Já se z něho zblázním. Váže dostává na začátek ty nejlepší věci, co může dostat. Já jim tady, co se jedím dostat, taky bulka. Ale to je taky hezký. Co to dělá? Nic, absolutně. Ježiši. Můžu sníst aspoň, dej mi bulku. Ne, nemůžu. Nevím, ale já mám chicken burger a ten můžu sníst. Burger brot. Ne. Kam, tak se ukaž. Ukaž se, jo, díky, aspoň nějaký armor. aspoň něco na začátek, dobrý, já mám taky právě aspoň nějaký věci a kádes tu teda sundám, dobrý. O, schválně. Víš, co je největší? Dobře ty. Kámo, ču? Máš jídlo? Já ho mám taky, já to mám taky tři. Burgery? Ještě jeden máš nahoře, nad sebou, to mám tři asi. Protože, že prej, your burger wish came true, nice. To už můžeš jíst. Víš, co je Když co? Když sníš burger? Kámo, tak to si nedávám. Jo. Oh yeah. Tak jsi dostal taky burger, takže máš aspoň konečně něco takhle. Nice, máme jich asi přes 20 něco. Víš, co je největší sranda? Četl jsem na to jednu takovou story, že když mám skvělý kámo. Ne. Oh yeah. Ne. Zvíš, ty si pomalu stál tady nějaký burger, no to je úžasný. Kámo. Co si děláš? Ježiši! To snad ne, kámo. Ne, ne, já ne, já tady ne, zničím ne. Všechny, zničím je všechny. Kámo. Zničil jsem je všechny. A teď tady jsem spadl nějakým trošku dolů, no. Já teď mám nějakýho tady Boba, který je jakoby mekáčovej. Gogam, mekáčovej Bob? Jo, a ničím mu armor. Kámo, tak pojď. Dostaň ho. No, on je ani nemůže zabít, už jenom kvůli tomu, protože já mám takových moc srdníček, takových armorů, že jako nemá šance. Jen pozor, ale aby ti ty burgerový kaloty ti neumřely, jo? Nebo nezničily se, jo? To jsou nezničitelný, to je v pohodě. Proč říct, co já mám taky jako mekáčovej burger a teď mám všichni jaký to nejlepší věci, to je fakt jako nefér. Ale mám další iron, je super. Ale tak co, schválně můj vejš další, jo? Aha, materiál, tak to je k ničemu. Jinak je, no, což je to jaká teorie? Že, ne teorie, ale prostě v Americe byl jeden týpek, který si objednával pravidelně Big Macy. Každý den si prostě kupoval Big Macy, byl to jeho oběd, prostě pravidelně. A jednoho dne, a že třeba po 20 let si objednával jenom Big Mac, nic jiného. A pak jednoho dne si to jakoby neobjednal a tý, jako přišlo jim to mega divný, že jakože proč si neobjednal zrovna v ten den. No jasně. A on měl infarkt a díky tomu, že někdo šel jakoby k němu domů, že mu prostě přivezl ten kurýr toho Big Maca, i když si to neobjednával, tak přežil. OK. To třeba vůbec strašně hustá. A koukej, mám další chestplate. Teda... No, to máš, už tam vidím nějaký salát v tobě, ale já mám to, já mám mekáčový. To
je taky hezký. Já mám teda chicken burger only, ale... Já jsem teďka dostal chicken burgový botičky, takže jestli, no, když ti budou chybět... Abyš byl komplet, jo, to by se hodilo. No, když ti budou chybět. A už mám taky toho chicken burgerovej meč taky, takže je parádička. Jo, tak to aspoň bude trošku vyrovnaný, ale bavím se, že to zase bude na dlouho jako minula. No tomu věř, já tomu věřím, jakože tam budem do sebe flákat jako jak magoři a prostě chicken burger, nuggetko burger, no prostě chápu, jako koukej, kolik tady mám těch, jako já sbírám jenom ty burgery. Já taky, to jako je... prostě jsou burgery všude, jako. To bude insane, jako reálně. Co se, mám, aha, další, kámo, teď mám cheeseburgerovej meč. Koukej, další, ten mám taky, já mám mekáčovej a cheeseburgerovej, mám oba dva. Mekáčovej, cheeseburger, mám i kuse i ten chicken burger, ježišmarja, to jsou kraviny, bože. Ale co to je? Jerusal burger flysch. Je to maso do toho burgeru. Aha. Počkej, takže mi chceš říct, že si pak můžeš udělat i svůj vlastní burger tady. To nevím. Myslím, jo, tak je to fakt divný. Ježišmarja. Já se omlouvám, ale s tím asi poradíš. Jo, pohodě, tak jenom to klikáš, prostě pohoda. Jo, oni umírají na jeden hit. Pohodička. Jo. Jak nic. Co jsme říkali o tom, že jak nic, co čem? No mě nezabili, mě neudělali ani hit. Tak já nemám žádný burger. No, já nemám na sobě ten armor vůbec, co si jako chtěl nechat, kdyby náhodou se to chtěl ničit. Nechám, kdyby náhodou, to je pravda, to jsi mi dal celkem dobrý point, aby hodil ten zbytek těch hnusných zbytečných armorů. Tak cak. Jo, to je true. No to, proč mám tady 400 kg? Mám boty, kámo, ještě, mi chybí jenom helma a jsem komplet. Jak je to možný? No, co to bylo? A jak je možný sakra tohleto zase, no? Proč mám na to tak největší štěstí, že vždycky něco bouchne? A ty jsi šel dál? Jo, mě jak dál? Nejde zmáčknout to tlačítko, press me to continue, a nejdeme to. Já jsem to mačknul a prostě jsem šel. A proč to nejde? Nevím, prostě běž. A když tak, jo, zatím, aha, tady. Zatím si hoď ten spam point, ať nemusíme furt neustále toho základ obíhat, protože je to takový otravný, co si dělám. No jasně, hele, mám další boty, chceš boty? Jak si zimě srandu? Jaký máš? Tady máš trenčku a teď máš fire resistance, tady máš fire resistance. Ježišmar... A kalhoty. No jo. Ježišmar... Kámo. Já mám taky trenčku a jedny máš fire resistance. A nugetky, chicken... mám tvoje nugetky. Jak si zimě srandu, počkej, můžu jíst nebo ne? Jo, prosím, to ne, ty... to právě že ne. Vypadá to, že spíš ne, ale mám your cheeseburger vyškint. Kámo, ne. Ne, zase von, ach jo. Au, a teď jsem měl ten armor, kámo, dal mě na one take. Mhm, no, tak já teďko nemám taky, počkej, hodíme dolů. Dobře. Aha, já jsem umřel, ani se jo, ne, dole. Mám pro tebe něco do tvé kolekce. OK, co? Ty máš Seira. Nice, kámo. Plátkovej Seira, prostě musíš mít vždycky ve svém burgu. Tak mám maso Seira a už mi chybí bulky a ketchup. Bulky? Počkej, bulky mám tady, burger brot. To je prostě jakože do burgeru, nice. To maso. Počkej, ale zapomněli jsme na okurku. Sakra, no tak počkejte, já nevím, jestli je okurka. No to tady musí být, jinak bez toho není prostě klasický cheese, jako to nejde. Dáváte si do burgeru taky okurku, nebo ne lidi, nebo to, já vím, že některý lidi to dávají pryč. Já se snažím to vždycky dát pryč, ale oni stejně mi tam vždycky dají, vždycky. Vždycky řekneš, jo, kámo, burger zombie, oh! Zase další, skeleton alarm. Já se omlouvám, já se no, si to poradím. Já nám nechci, kámo. Dej to sem, dej to sem, dej to sem, dej to sem, dej mi to všechno, dej mi to všechno, dobrý, co tam děláš? Jako spadlo jako docela dost jako armoru, takže parádička jako, no, pohodička. To tady vážně? Jsem zabil nějakýho burgerovýho týpka. Co to je? Je to ten mekač materiál. Aha, tak to nic. Mekač materiál, to by zajímal. Když no právě, zase další mekač materiál. O, oh, chest plate. Yeah. A to je jiný, to je cheeseburgerovej. A já mám chickenburgerovej, wow. Protože tady tolik druhů, proč tady žádnej nuggetovej zatím není. Jako, já bych nejradši chtěl ten nuggetovej. Prostě dokážeš si představit, že by byl prostě, že nuggetky versus burger, jo? Kámo. Jako, to by bylo to nejlepší, co může být. Co se tady teďko zabilo? No, to jsou bobíce. Akorát tam prostě ten trash armor, no, tak úplně to nefunguje tak, jak by mělo. Dobrý. A další helma. Další McDonald's schwechr. Schwert. Ne, okay. já jsem vlá... Sakra. Takže vy tam teďko neumí parkour, cože? Úplně nejjednodušší parkour, já ho nedám prostě. No právě, co chtěl říct, že vy tam neumí, cože? A počkej, já ho dal na poprvý, takže jsem přijel. Oh, mě zle ze mě. Počkej, co to mám? Jo, to jsou nuggetky, tak nic. To je pain. To je pain tohle. Já jsem zvědavý reálně na ten fight, tak bojím se toho. To bude na dlouho, věř tomu. To bude na taková minimálně půl hodinka, tady si budeme bydlit a pohodička jako minule prostě. Jako, tak aspoň bude 10 minut, veď?
A já, že, dobře, neříkej mi to nahlas! Dobře, zase mekáčovej týpek, takže... To je mekáčovej ten, mekáčovej týpek, který nechce pracovat už u mekáče, protože se naštval, dostával tam jenom 90 korun na hodinu. Ne, že bych si měl nějakou zkušenost. Ty jsi nepracoval nikdy mekáče? Ne. Já taky ne, ale znám spoustu lidí, co tam dělalo. Já říkali, taky. Že je to... no, moc super. No, přesně tak. Hele, mám helmu. Yeah. Oh yeah, tak kámo, já mám full armor. Jo, nice, ještě mám teďku dostat teďku armor taky z nějakého toho týpka tady. Mekáčový kalhoty, OK. Nice. Čestka, sedlo, super. To beru taky, další helmu mám. Jako musím říct na jednu stranu, že tady to je strašně moc, ale všechno se to opakuje, což ne... Počkej, co to je? Právě. To maso, já už... Tadá! Vytavíral, nice. Oh yeah. Co to je? Kámo. Kámo, to je cheese? To. Burger, brust, plate? No, vypadám tak, jak vypadám. No, to co máš ty, no. Ježiši. Nuggetky. No, jak jakože furt ty, já chci taky bohatám. Jo, dobrý. To je trash, tohle to nemělo fungovat, taky by mělo. Au! Jaha, já jsem teda na spawn. Ne. No tak to si teda moc tvůrci toho... Nevyhráli, no. Cože? Dobře, vidím to jednoduše. Dáme si na sebe ten armor. Koukám, že na tom je unbreaking, takže to je pohodička, ale pokud to nepůjde, tak dáme prostě jednoduše možná souboj bez mečů. Teda bez mečů, bez armoru, ale tam to bude spíš jakože one hit, si myslím asi, ne? Jo, to rozhodně. A počkej, takže jaký si dáváš burger plate? Já jsem si dal cheeseburger. A mám cheeseburgerovou helmu, okay. A zbytek mám jenom full chickenburger. Dobře, tak já právě řekl, to koukám, co bych si taky dal. Buď musím dát cheeseburger, chickenburger, já si dát celý chickenburger, víš? Mm-hmm. Když, ale koukám na to, že když budu mít, tak bohužel já budu muset si dát asi jako nějaký jiný. Burger plate, burger hose, ježišmarja, já nemám rád němčinu. Ježišmarja, ono už se začalo pršet, takový to jako ta bouřka, víš co, jako když to začíná ten boj. Ne, asi. Okej, tak Vita už nechce, aby pršelo. Ne, mě to vždycky strašně vadí, já nevím, mě to úplně nevyhovuje. No já jsem ready, akorát moje helma mi už neukazuje hlavu. A to by taky ne úplně. Já jsem si zrovna říkal, že máš... Aha, a jo, teda taky ne. Co si říkal, že kouká Vita úplně na druhou stranu, protože tak jako kouká, no nevadí. Okej, tak jdem se na burger a jdem se to vrhnout, Vito. Tři, dva, tři, jedna, dva, jdem na to, teď. Pojď. Ty si děláš srandu, že ne? No, tak tady chvilku zase budeme takhle mlátit se do sebe krásně. Ne, zase bude bolet ruka, kámo. Ach jo. A pak jenom rodiče, co si děláš, že tě bolí ruka? No, hrál Minecraft, jo. Ale jo, přesně tak. To mohlo to být horší. Mohl zhrát třeba Fortnite. Tam taky musíš stavět a jitterklikovat a tak. To by mi byla ruka tady daleko víc, teda jako abych se přiznal zase jako na jednu stranu. Právě. Nevím, no. Tohle to bude fakt jako na dlouho, no. Jako neobíráme to vůbec žádný srdíčka, jo? Já třeba teď jsem se koukal, jako jestli mi náhodou se aspoň neobírá něco na armoru a jako minimum, no. No právě. Takže jakže to vyřešíme? Sundáme si jednu část helmy. Pojď. Dobře, sundáme helmu. Tak jo. Aspoň se vidíme konečně. Že by to měl nějaký účinek, to mi teda nepřijde, teda jako. Vůbec žádný účinek. Zkusíme ještě chviličku a jestli to nedopadne, tak sundáme boty. Dobře. Já sundám rovnou, dobře no. Ne, kráty, ne! Ne! Počkej, co? Já jsem sundal velom kalhoty, ale dobrý. Počkej, a ty když si sundáš kalhoty, tak ti najednou něčeho nic jsem ti dával damage? Ne, vůbec žádný. Počkej, takže Vito, já myslím, že další věci jsou kalhoty, ne? Co? Tak jo, tak pojď. Jo, tak kalhoty. Tak pojď, kalhoty. Co? To znamená, že všechny ty věci, ty abilitky jsou jenom z kalhot? Jo, tak asi u tebe jo, protože třeba koukej, zkus mě hitnout, já mám chestplate jenom na sebe. Vůbec nic, kámo. Jak si srandu, já se zabiju sám. Lol. Tak to ne. Kámo, tak to vůbec, a počkej, teď si sundám tohleto a vezmu si kalhoty jenom. Zkus to. Kámo. To není fér, boha. Tak to je rip. Takže všechno prostě dělají kalhoty. To je rip. Dobře no, tak dobrý kalhoty no. To je hrozný ryb, totální. Co ty máš za meč? Ty máš chickenburgerovej, viď? Počkej, jakýž mám teďko invite. Jo, chickenburgerovej. Já mám tenhle ten, a ten je milionkrát lepší. Já mám damage 75 tisíc, máš 100 tisíc, no. No právě, a jakoby, co jsem koukal na ten, co koukal? Furt nic? Ne. A to už nemám vůbec žádný poušny. To je diskriminace tohleto, počkej, to je diskriminace jako. A to mám jako mekáčovej set teďko na sobě a ono to nic nedělá, jo? Mě to nedělá vůbec nic, mě to neubírá. To je zbytečný tohleto vůbec. Teď si sundám chestplate.
No dobře, konečně, a takže já myslím, že jsem vyhrál. No já si to nemyslím. Ale když se jako podíváš fakt na ten chestplate, tak on nevypadá jako nějak úplně nabušeně. Ne? Jakože vůbec až, ne. Tohleto? Přijde mi prostě jakovej obič, jako. Brustplate. Však vidíš to. Jo, ty máš chickenburgerovej, ten jsem celou dobu nikde neměl, ten jsem nesehnal. No jasně. Jako... Podělanej chickenburger. A ono to hituje tebe. Já nemusím dělat vůbec nic. No mě to hituje, tam máš tonci, no, pořádný. Ta-ta-ta-ta. To je nechutný. Počkej, proč mám najednou? Co? Takže mám taky. Lol, co? Neměl asi dva? Ne. Nebo asi jo? Jo, měl! Já jsem si vám říkal, když jsem to najednou sebral, tak jsem to asi jo, sebral, že tady by to vyhazoval. Měl jsem. Ty už... Tak ryb, vyhrál může. Jsem. No, měl bys, parádička. Měl bys asi zvyšovat laťku, tyjo, to vypadá. Ne, někdo tak... Víc lucky bloků příště, jo? Víc lucky bloků. Bože můj, jako musím říct, že jako zajímavý tohleto, jako. No ale kdyby tam bylo víc těch arborů, jako fakt, jako, já myslím, že nuggetky by to vyhráli, jako, co si budem. Já jsem se jo, ale prostě bohužel, zklamalo mi, že tady nebyl ten Big Mac. Big Mac, dá se to no. Počítat možná jako klasický burger možná. Asi jo, ale to furt není jako živoro. Když to tam je napsaný. No, nevadí, nicméně, jo, dneska vyhrál by to, takže uvidíme, jak se to vyvine třeba někdy příště, takže když byste třeba chtěli nějaký další pokračování, vy to už si dal na sebe zase půlku, hoďte když tak like. A to je fakt divně, jak ti nevidím toto ksichtu, kámo. Jo, je to vír, co? Jo, jako kdyby jsi fakt na hlavu, představ si, že si dáš na hlavu, kámo, tu půlku. Si ji pak plácneš. Sakra, kež by to šlo. Objednáme Vitovi mekáč a chci to vidět na Instagramu. Jo, prosím. Takže jo, uvidíme se někdy příště a zatím, čus. Čau.